contesto di commiato, a poche ore della sua di partita a questo mondo, Gesù in una mosca. Contextu Ježíšovy promluvy pár hodin předtím, než odešel z tohoto světa, zjevuje v atmosféře důvěry svým učedníkům skutečnosti týkající se věčnosti. A podle etymologického významu slova zjevit, jež znamená odstranit závoj, jim ukazuje a nechává je vstoupit do dimenze kontemplace, nahlížení na Boha. Je to opravdu mimořádný okamžik důvěrnosti, jak o tom svědčí slova z Janova evangelia, kapitoly 16, od 12. do 15. verše. Ještě mnoho jiného bych vám měl povědět, ale nyní byste to nesnesli. Jakmile však přijde On, Duch pravdy, uvede vás do veškeré pravdy. Neboť nebude mluvit sám ze sebe, ale bude mluvit, co uslyší. A oznámí vám, co má přijít. On mě oslaví, neboť vám bude zvěstovat, co přijme ode mne. Všecko, co má Otec, jest mé. Proto jsem řekl, že vám bude zvěstovat, co přijme ode mne. Tady v těchto několika slovech máme Ježíše, jenž mluví, máme zde Boha, o kterém je řeč, Boha Otce, jehož Ježíš zmiňuje, a další postavu, Ducha Svatého. Setkáváme se zde s tajemstvím Boha, jenž je trojjediný. V Novém zákoně máme vícero událostí, v nichž se objevuje tato trojice, tyto tři osoby. Vzpomeňme si například na Ježíšův křest v řece Jordánu, kde je Ježíš, hlas, který se ozývá a praví, ty jsi můj syn, jedná se tedy o Otce, a Duch Svatý v tělesné podobě, jenž se stupuje na Ježíše. Na konci evangelií se pak setkáváme s tím, že když Ježíš vysílá učedníky, říká jim, jděte do celého světa, ke všem národům a křtěte je ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Takže s tímto pojmem o trojjediném Bohu se setkáváme v Novém zákoně. Vy však víte, že vztah mezi novou a starou smlouvou, neboli mezi první a novou, je takový, jak ho vystihuje svatý Augustin. Nový zákon je ukrytý ve starém a starý zákon je zjeven v novém. Tak to tedy vypadá vztah mezi těmito dvěma smlouvami. V Bibli máme zajímavé verše již od prvních kapitol první knihy Mojžíšovy. V nich se vyskytuje toto množné číslo. Už samotné slovo Bůh v hebrejštině Elohim, koncovky im a in označují v hebrejštině plurál. A nebo přímo ve fázi stvoření, Bůh praví, učiňme člověka k našemu obrazu. Jedná se o první osobu plurálu. Na ase, učiňme člověka k našemu obrazu. A nebo jinde Bůh praví, hle, člověk se stal jako jeden z nás. Občas tedy narážíme na toto množné číslo, které se objevuje. A nebo jak praví také prorok Izajáš. Koho pošlu? Kdo nám půjde? Vidíme tento vztah mezi jednotným a množným číslem 3. V tomto případě se jedná o trojiční klíč. Ve Starém zákoně máme tedy tyto odkazy již od prvních stránek Bible. Máme tuto červenou nit, která od stvoření až na konec Bible po knihu Zjevení propojuje toto boží tajemství. Tento je jeho způsob bytí, jeden a trojí. Je to něco úžasného, protože se jedná o jedno jediné zjevení. A my jsme povoláni kontemplovat, vstoupit a být součástí tohoto tajemství lásky. Protože trojice je v podstatě tajemstvím lásky. Je to vztah lásky mezi Otcem a Synem a Duchem Svatým. A my jsme povolaní být jeho součástí. A ve druhém listu Korinským, 13. kapitole, verši 13, píše Duch Svatý skrze apoštola Pavla právě toto. Milost našeho Pána Ježíše Krista a láska Boha Otce a koinonia Ducha Svatého, ať je s vámi se všemi. Významem slova koinonia je zde být součástí. A právě Duch Svatý nám dává být součástí. Dává nám patřit do Boží rodiny. Jak praví písmo, náležíme do Boží rodiny. A toto vám velice přeji. Dnes, kdy slavíme toto tajemství, nejenom abychom na něj nahlíželi zvenku,
ale abychom se jim nechali vtáhnout díky působení milosti Ducha Svatého a byli součástí této Boží rodiny. Nejsi sám, patříš do Boží rodiny. Jsi opravdu drahocený a vzácný v očích tohoto úžasného Boha, který je láska a je jeden ve třech osobách, rovných a odlišných. Srdečně vás zdravím od Tiberiackého jezera. Tanti saluti dal lago di Tiberiade.